snad ne. Takový mrňousy. No to přece nesmíte. Pozor, hoří! Halo, kde jste kdo? Hoří! Kdo nám pomůže? Hasič. Hasič, neboj se. To je rychlost, to je spěch. Kostkáč sotva popadá dech. No totiž, když hoří, tak záleží na každé chvilince. Stříkačku vezou. Trvá i několik dní a nocí, než hasiči tak veliký požár uhasí. Hasič je sice neboj se, ale musí dávat veliký pozor, protože oheň a kouř jsou moc nebezpečné. Takový hasič cvičí každý den, aby měl pořádnou sílu a oheň přeprav. Raz, dva, tři. Haló! Ti hasiči, pánečku, umí šplhat po laně. Lezou po domech i po skalách jako veverky. Zachránit kostkáče, to je pro ně hračka. Pořádně připoutat. Ale pozor, jsme moc vysoko. Co vozí hasičské auto? Pilu. Hadice. Stříkačky. Nářadí. Sekiry. A co tady? Hasicí přístroje. Hasič v klobouku. Nasadí si přeci helmu a někdy i dýchací přístroj. Pomoc! Hoří! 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 Hasiči také pomáhají na silnicích při dopravních nehodách.
a tady se cvičí, jak zachránit řidiče z hořícího a pomačkaného auta. Jsem rád, že hasiči kostkáče zachránili. Vy samotní se na vodu nikdy nepouštějte. Kufr je pryč. Snad by pomohli hasiči potápěči. Voda pomáhá požáry uhasit. Ale když dlouho prší, stane se z vody silný a divoký nepřítel, se kterým se musí bojovat. Při záplavách pomáhají zachraňovat také hasiči. Oheň nám ale i pomáhá. Může nás hřát, na ohni vaříme, ale s ohněm si nesmíte hrát. Malý plamínek se může rychle rozhořet, pálí, pálí a všecko zničí. Koskáči, ukaž nám, jak se přivolá pomoc, když hoří. Aha, nemáš peníze. Ani kartičku na telefon. Že to nevadí. Na hasiče můžeme volat zadarmo. 1, 5, 0. A z hasičské ředitelny pak pošlou pomoc. Když hoří, hasiče volá 1, 5, 0. To jsou ale nějací malí hasiči. Cvičí se v rychlosti a síle. A možná z nich vyrostou opravdoví hasiči. Nebojsové! Takže už víme, že svět, i ne, svět je plný vody, země, zvířat. Svět je plný rostlin, hraček, lidí, věcí a o něm si budem povídat přeci. A kdy? A kdy? Zase příště, znova. Teď vypněte nás, prosím. Ať nebolí vás hlava.